co to žije? Pozor! Smyťáci ze stavebnice Kovy obsadili celé město. Postav zametač ulic a pusť se do úklidu. Nebo postav populárské auto s kontejnerem a nalož všechny smyťáky. Super shnilý nápad. Už je plný? Jedeme na smetiště. Tady se smetáci můžou vyřádět. Přidej se. Soutěžíme ve střelbě na cíl. Co to letí na skateboardu přímo do kamery? Smeťáky ve všech provedeních vám přináší Kovy.